Dobrý den, jmenuji se Markéta Martinková a jsem studijní proděkankou Přírodovědecké fakulty. Jsem ráda, že tedy v těchto následujících minutách mohu představit také nabídku této fakulty, která nedávno oslavila 100. výročí, takže taková jubilantka mezi těmi všemi 17 fakultami, které se vám dnes tady představují. A já tedy se vám pokusím přiblížit a ukázat, proč jít studovat, proč si ke své další kariéře vybrat právě tuto naši přírodovědeckou fakultu. Tak těch důvodů je hned několik. Jednak vás čeká příjemné, stimulující prostředí. Já myslím, že neopakovatelný je genius Loci Albertovského kampusu, kam se podíváte a kde taky naprostá většina budov Přírodovědecké fakulty sídlí. Budete mít výborné uplatnění, když vystudujete Přírodovědeckou fakultu, tak na trhu práce najdete velmi dobré uplatnění a nabízíme celou řadu, velmi širokou řadu oborů a programů k uplatnění. Máme výborné vědecké zázemí, naši pedagogové publikují v prestižních vědeckých časopisech a máme také velmi kvalitní přístrojové vybavení. Budete se učit na těch nejnovějších přístrojích, které pak pravděpodobně potkáte i v praxi. Pokud se věnujete přírodním vědám již teď na gymnázium, a nebo na střední jiné střední škole a třeba se účastníte předmětných olympiád jako předmětných soutěží jako olympiád chemie, biologie, geografie, geologie nebo jiných soutěží, nejenom olympiád, ale i jiné soutěže, tak jsme schopni vám za určitých podmínek, asi se pak buď v dotazech nebo ještě na konci zmíním o nějakých detailních upřesněních, které kolo pro které studijní programy, ale v zásadě, když my uvidíme, že se přírodním vědám věnujete již nyní na střední škole, tak je velká šance, že se k nám můžete dostat i bez přijímací zkoušky. Dokonce pro některé z vás, kteří se třeba zúčastní celostátního kola olympiád, byť je to s těmi olympiády v současné době složité, ale víme, máme potvrzeno z čerstvé horké zprávy, že olympiády ze všech těch předmětů, které nás zajímá, se budou konat i v tomto školním roce a sice budou distanční, ale budou se konat, takže i toto bude možné uplatnit u přijímacího řízení v dalším akademickém roce u nás. A pro vás, jak jsem nedokončila tu myšlenku, tak pro některé z vás tedy bude možné vyplatit mimořádné stipendium pro ty vás extra nadané. A pokud by někteří, co tedy se těch přírodním vědám věnují již teď velmi aktivně, pokud byste se třeba eventuálně v prvním ročníku měli pocit, že byste se mohli nudit, protože už řadu těch znalostí načerpáváte teď v těch předmětných soutěžích, nebojte, mysleli jsme i na vás, že musíme sjednotit ty znalosti všech vás, aby to studium bylo pak plynulé. Máme pro vás připravený nástavbový program Bakalář plus, takže určitě se na Přírodovědecké fakultě nudit nebudete, i když se těm přírodním vědám již věnujete dlouhodobě. Ale ani vy z vás, ke kterému byl osud krutý a čelíte nějakému handicapu nebo nějakému problému, tak ani na vás nezapomínáme. I na vás myslíme, jsme škola otevřená všem a i pro vás máme připravené různé podpůrné opatření. Jsme schopni modifikovat přijímací řízení, jsme schopni třeba vytisknout ty přijímací testy v daleko větším fontu, ve větším písmu, pokud máte problémy třeba se zrakem, a jinak modifikovat to přijímací řízení. Jsme schopni, máme speciální pracovnici studijního oddělení, která se vašim speciálním potřebám bude věnovat a poradí vám, bude vám nápomocná, kdykoliv bude potřeba. Takže i vás, handicapované studenty, jsme připraveni vám pomoct a i pro vás přírodní vědy nemusí zůstat záhadou. Máme taky speciální soutěž, která se jmenuje Přírodověda je krásná. A já věřím, že je to jedna z dalších motivací, proč jít zrovna na Přírodovědeckou fakultu Univerzity Karlovy, protože nejenom, že naši vědci a vy jako studenti, budoucí studenti naší fakulty, budete produkovat v rámci závěrečných prací nebo seminářů různé hodnotné vědecké výsledky, které se, když se to podaří, ocitnou na stránkách prestižních vědeckých časopisů. To je jedna rovina, velmi důležitá rovina, ale často ty výsledky vaší práce budou mít i estetický rozměr. Tady je příklad vítězů této soutěže z předchozích let
A věřím, že to je další věc, kterou si na přírodních vědách, nebo asi jste si už tento rozměr oblíbili, proto se o studiu u nás ucházíte nebo uvažujete o něm. Co vás čeká, když tedy všechno dobře dopadne, projdete přijímacím řízením a stanete se v 1. října 2021 našimi čerstvými posluchači prvních ročníků. Nenecháme vás v tom sami. Jsme rádi, že i v současné složité epidemické situaci se nám podařilo pro všechny naše současné prváky zorganizovat úvodní soustředění, kde se setkali jednak s garanty jednotlivých studijních programů, jednak se staršími spolužáky, zástupci v akademickém senátu a podobně. A snad jsme takto pomohli jednak utužit ten kolektiv, který teď tou distanční výukou je trošku narušen. To si nebudeme zazlívat, ale ty lidi měli šanci, ty naši studenti se měli šanci poznat, měli šanci klást otázky, měli šanci si zjistit, jaké jsou specifika vysokoškolského přístupu, jak moc se ta vysokoškolská studia liší od středoškolských, na kterých jsou zvyklí. Takže to je určitě důležitá věc a důležitá pomoc a určitě si tuto možnost nenechte ujít a pevně věřím, že před říjnem roku 2021 už vše bude klidnější a tyto soustředění už budou moci proběhnout naprosto bez problému. Potom se také zapojíte do tedy akademické obce, protože i studenti tvoří akademickou obec Univerzity Karlovy a tento akt bude stvrzen ceremoniálem, který se jmenuje imatrikulace. Tím se oficiálně stanete členy tedy akademické obce. Imatrikulace se koná v prostoru starodávného Karolína, kam se tedy na ten první kontakt s Karolínem podíváte zatím sami ve svých rodičů, ve svých blízkých, protože tento obřad není veřejný, ale věřím, že taky pro řadu z vás ten zážitek z tohoto ceremoniálu zase je semínko touhy dostat se do toho Karolína znovu, až svá studia na Přírodovědecké fakultě budete zakončovat slavnostní promocí a tam už pak budou moci ten okamžik s váma sdílet i vaši nejbližší rodiče, přátelé a podobně. No a pak už vás čeká studium, pak už se naplníte řady našich poslucháren, podíváte se do těch nejmodernějších laboratoří, budete mít možnost vyjet a cestovat po Evropě nebo dalších státech. Věříme, že tedy ten příští akademický rok už nebude nijak omezen a krize bude zažehnána, budete moct být tedy plnohodnotnou součástí akademické obce a našich řad studentů. O studiu v zahraničí jsem se zmínila. Ještě jeden aspekt, přece jenom přírodovědci jsou většinou velmi fit a rádi sportují. Přece jenom ty přírodní vědy, exkurze v biologii, geologii, geografii, ale i takový chemik musí mít poměrně kondičku. Když se něco nepovede, musí rychle opustit laboratoř minimálně. Tak prostě být fit je fajn. Nejenom pro přírodovědce, ale pro přírodovědce taky. A proto máme speciální katedru tělesné výchovy a můžete se tedy buď pokračování své sportovní činnosti, anebo nově se můžete prostě naučit nějaký nový sport a nově se můžete zapojit do činnosti. Tady mám nějaké fotografie z různých letních nebo i zimních, všechno jsou to fotografie letních kurzů, ale máme možnost a máte možnost se zúčastnit i zimních lyžařských kurzů a podobně. To určitě není to přímo součástí výuky a kompetence přírodovědce, ale myslím si, že budete u nás strávit nejkrásnější chvíle svého života, tak tenhle kontakt s kolegy, spolužáky může být v téhle době velmi příjemný. Tak a teď se už dostávám k tomu, co teda na té přírodovědecké fakultě studovat a v jakém systému. Jako všechny fakulty Univerzity Karlovy, i tedy přírodovědecká fakulta organizuje studium ve třech úrovních. Jednak je to bakalářský stupeň studia, který standardně trvá 3 roky. Navazuje na něj magisterský, takzvaný navazující magisterský studijní program, který trvá v standardní době 2 roky. A pokud těmito 5 lety projdete úspěšně, tak ještě se můžete rozhodnout, že budete pokračovat v doktorském studijním programu, který standardně trvá 4 roky. Tak a jak to dál je organizováno? Před asi 3-4 lety došlo k změně ve vysokoškolském zákonu a všechny obory, studijní obory, se změnily na studijní programy.
Takže vy budete studovat, vy už teď plně naběhnete do těch nově akreditovaných studijních programů a v případě tedy bakalářského studia, o kterém budeme za chvilku mluvit ještě podrobněji a více, tak v případě bakalářských studijních programů si buď budete volit podle toho, která část přírodovědy vás stáhne, buď některý studijní program bez specializace, nebo některé studijní programy nabízíme s nějakou specializací. Většinou jsou specializací, jsou to studijní programy nějakého širšího rázu a ty specializace vám dovolí se si vybrat nějakou užší oblast, na kterou se zaměříte. Ale ne všechny studijní programy specializaci mají a v té nabídce to jasně zmíním a ještě deklaruji, nebo i na všech našich webových stránkách se dočtete, tak jenom abyste rozuměli tomu, co to je studijní program bez specializace a se specializací. Velmi analogicky je ta situace potom v navazujícím magisterském studiu, ale ještě to tady na té prezentaci, kterou vidíte, nemám zmíněné, ale taky si to zasluhuje vysvětlit. To je situace sdruženého studia, protože hlavně v učitelských studijních programech a jsme na Přírodovědecké fakultě velmi hrdí na to, že máme možnost vzdělávat budoucí učitele, protože to, že posloucháte toto video, uvažujete o tom, že byste šli studovat jakoukoliv fakultu Univerzity Karlovy, ale Přírodovědeckou fakultu samozřejmě především, proto tady teď jsme ve stejný okamžik v jeden čas, tak svědčí o tom, že jste zřejmě měli výborné učitele na střední škole, které vás pro to studium nadchly. A my jsme rádi, že v těch přírodních vědech, tedy konkrétně v biologii, chemii, zeměpisu, geografii, případně geologii, v těchto čtyřech hlavních disciplínách my připravujeme, kromě toho odborného studia, taky připravujeme odborně velmi kvalitní středoškolské pedagogy, který, jak víme, často rekrutují potom ve své praxi další zájemce o studium právě u nás. No a to učitelské studium, pokud o něm uvažujete, tak většinou víte, že každý ten středoškolský učitel má dvě aprobace, tedy chemie, biologie, geografie, biologie a podobně. A ta možnost studovat ty dvě aprobace vychází z takzvaného sdruženého studia, tedy vy si zvolíte třeba studijní program učitelství chemie ve sdruženém studiu z učitelství biologie a tím vlastně budete studovat ty dvě aprobace v rámci toho svého studijního plánu. A pojďme se tedy podívat, ještě tady je jedna malá vsuvka, jak je to studium u nás organizované, ale to je zase úplně stejné na všech fakultách Univerzity Karlovy. Abyste mohli získat bakalářský diplom, musíte za to tříleté standardní studium nazbírat 180 kreditů, tedy ideálně po 60 kreditech každý ten akademický rok. A ty kredity získáváte za plnění povinně volitelných nebo zcela volitelných předmětů, tak, jak vám je předepíše garant studijního programu, tak, jak se o něm dozvíte a taky si řekneme, kde ty studijní plány najít, pokud se budete chtít podívat a porovnat si třeba některé ty studia u nás. Ten počet kreditů není dán tím, jak úspěšně jste složili zkoušku za jedna, za dva, za tři, je to jedno, prostě když projdete, u nás teda projdete jenom do trojky, čtyřka, pětka na vysoké škole znamená, že jste tou povinností neprošli a musíte si zopakovat tu danou povinnost. Ale pokud tedy získáte za jedna výborně, za dvě nebo za tři, tak je to jedno, jak dobří jste byli. Pokud jste to udělali, tak dostanete plný počet těch kreditů. A jak jsem řekla, v součtu po těch třech letech to musí dát 180. A kromě tedy toho, že jste takhle prošli tím studijním plánem, tak pak ještě obhájíte svoji bakalářskou práci a složíte státní závěrečnou zkoušku a pak se můžeme potkat v některém tom na tom prvním ceremoniálu, tedy bakalářské promoce. Ty ještě nebývají v Karolínu, ale třeba se situace, než vystudujete, změní. Tak a teď se podívejme, jaká je nabídka Přírodovědecké fakulty. Co všechno u nás můžete studovat? Jak už jsem zmínila, věnujeme se čtyřem základním přírodovědným disciplínám a to je biologie, chemie, geografie, geologie a máme Ústav pro životní prostředí, tak to životní prostředí jako disciplína vědecká a studijní. No a teď si tedy projdeme tu nabídku po těch jednotlivých přírodních vědách, tedy začínám nabídkou bakalářského studia biologie. A v nabídce bakalářského studia biologie jsou to studijní programy biologie, ekologická a evoluční biologie,
molekulární biologie a biochemie organismů. Pak s matematickou fyzikální fakultou spolupracujeme na bioinformatice. No a poslední, ale rozhodně to není v poslední řadě, jak jsem řekla, jsme velmi hrdí na to, že můžeme vzdělávat ty budoucí středoškolské učitele, tak je to biologie se zaměřením na vzdělání, tedy bakalářský stupeň studia, které vás pak posléze, když složíte i navazující magisterské stupeň, bude opravňovat, vyučovat na středních, ale i základních školách. Nejenom jednooborovou učitelskou biologii, ale máme i kombinace, jak jsem mluvila o těch dvou aprobacích, takže si tu biologii můžete, to studium učitelství biologie, sdružit se studiem matematiky, se studiem fyziky, se studiem chemie, se studiem geografie nebo se studiem geologie. Tyhle možnosti aprobací máte v případě, že chcete studovat učitelství biologie. Teď se přesuneme do druhé přírodní disciplíny, přírodovědné disciplíny, které se tradičně a dlouhodobě na naší fakultě věnujeme. A mimochodem v té chemii se může Přírodská fakulta pochlubit Nobelovou cenou Jaroslava Hejrovského, takže tradice výuky chemie a vědecké práce v chemických disciplínách je opravdu velmi úspěšná. A v případě studia chemie vám nabízíme těchto 6 možností studia. Jednak se můžete věnovat biochemii, nebo se můžete věnovat bakalářské chemii obecně, nebo si můžete zvolit trošku víc specializovaný studijní program chemie a fyzika materiálu. Dále vám nabízíme medicinální chemii, klinickou a toxikologickou analýzu a opět jako ten šestá možnost uplatnění a studia chemie je ta chemie se zaměřením na vzdělání. Jednak můžete být ten jednoaprobační učitel chemie, tedy mít jenom aprobaci chemie a nepřibrat si do toho studia tu žádnou další aprobaci, ale ta možnost je, ale asi vám radíme si vybrat zase nějaké sdružené studium učitelství chemie s biologií, nebo sdružené studium chemie s geologií, nebo sdružit studium chemie s matematikou, velmi oblíbená kombinace, anebo si sdružit, to je teď nově, možnost sdružit studium chemie s fyzikou. Po těchto aprobacích chemie fyzika je obrovská poptávka, takže jsme ji taky doplnili do toho portfolia. To byly tedy možnosti, jak se studovat a uplatnit v rámci chemie. A teď se přesouváme do třetí disciplíny, které se věnujeme, a to je geologie. V rámci geologie máme následující studijní programy, bakalářské studijní programy. Geologie, geotechnologie, můžete studovat hospodaření s přírodními zdroji, pak se můžete věnovat praktické geobiologii a v neposlední řadě můžete studovat taky vědy o zemi. V rámci geologie nenabízíme to jedno oborové nebo jedno aprobační studium, protože přece jenom učitel geologie by uplatnění, kdyby měl jenom geologie a nic k tomu za další aprobaci, by našel špatně. Takže v rámci geologie, učitelství geologie nabízíme sdružené studium s biologií anebo s chemií. To jsou dvě možnosti v případě, že by vás oslovilo být primárně učitelem geologie. Tak a přesuneme se k čtvrté disciplíně, tedy už jsme si probrali biologii, probrali jsme si chemii, probrali jsme si možnosti studia geologie a teď se podíváme na čtvrtou disciplínu a to je geografie. V rámci studie geografie nabízíme aplikovanou geografii a tady už jsou ty první specializace, jak jsem o tom mluvila na začátku, protože aplikovaná geografie je poměrně široký studijní program a proto si ještě vyberete, jestli se chcete specializovat na fyzickou geografii a geoinformatiku, anebo naopak, jestli se chcete specializovat na sociální geografii a geoinformatiku. Kromě aplikované geografie pak navazuje, máte na výběr geografii a kartografii, potom můžete studovat hydrologii a hydrogeologii. No a čtvrtým velkým studijním programem geografie je také demografie, teď velmi populární věda v souvislosti s různými pandemiemi a odhadem vývoje, ale nejen to, samozřejmě nabízí studijní program demografie. A tam si těch specializací můžete volit dokonce, nebo vybíráte z 5 možných zaměření té demografie, z 5 možných specializací. Jednak je to demografie s veřejnou a sociální politikou, tam spolupracujeme s Fakultou sociálních věd, stejně jako demografie s ekonomií. Druhá specializace, rovněž stejná fakulta, s kterou spolupracujeme. Potom můžete studovat demografii se sociální geografií.
No a potom jsou ještě dvě specializace, kde zase spolupracujeme s Filozofickou fakultou, to je demografie ze sociologií a demografie z historií. A i v případě geografie samozřejmě nabízíme učitelské studium a geografii můžete kombinovat a združit učitelství geografie s biologií, tedy aprobace geografie biologie, nebo může být aprobace geografie matematika, a nebo ještě taky velmi populární kombinace geografie a dějepis. Tam zase spolupracujeme s pedagogickou fakultou. No a poslední slide, ne poslední obrázek, který tedy zakončuje výčet všeho možného, co v bakalářském studiu můžete u nás studovat, je studijní program ochrana životního prostředí. Tím jsme si prošli všechny možnosti, které můžete na Přírodovědecké fakultě volit v rámci přihlášky ke studiu. Nezapomeňte, že tu přihlášku a tu volbu je třeba dokončit do konce února roku 2021, protože to je termín, do kterého je možné podávat přihlášky ke studiu, takže nezapomeňte, doporučuji nenechat to na poslední den před koncem února, radši si tu volbu udělat v klidu, v podstatě už teď bude možné ty přihlášky ke studiu podávat. No a pokud se přihlásíte, tak buď tedy studujete nebo věnujete se nějakým těm mimoškolním aktivitám v rámci těch předmětných soutěží, a to mám, k tomu se vrátím za malinkou chvilku, ale pokud nevadí, to stačí to, že dobře studujete na střední škole, ale potom vás čeká přijímací test, a ty přijímací testy jsou v zásadě z biologie, chemie, geografie, matematiky, a pro ty geografické studijní programy základní orientace v problematice obyvatelstva nebo základní orientace v problematice přírodních věd. Každý ten studijní program má trošku ty jiné podmínky, za kterých upustíme od přijímací zkoušky. Tady jsem se snažila na tomhle obrázku trošku zestručnit, ale ideálně, když třeba uvažujete o dvou, třech studijních programech, tak si je přímo v té naší přihlášce nalistovat a podívat se, nebo se klidně napsat na naše studijní oddělení s dotazem, jak to přesně je. V zásadě, pokud jste se dostali nebo dostanete se při řešení olympiád až do nějakých ústředních krajských kol, tak je velmi pravděpodobné, že se na váš studijní program dostanete bez přijímací zkoušky. Také zohledňujeme pro některé studijní programy středoškolskou odbornou činnost, ale pozor, jenom třeba některých kategorií. V případě geografie uznáváme účast v Eurorebusu a podobně, máme i nějaké semináře korespondenční, které je možné využít. Tak, máme přípravné kurzy k přijímacím zkouškám, které pravděpodobně budeme organizovat distanční formou, ale i tak je dobrý s našimi pedagogy projít ty základní otázky geografie nebo demografie, případně chemické obory mají taky přípravný kurz z chemie, a stejně tak biologie organizuje takzvané pokroky v biologii, které můžete považovat za přípravu. Tady ještě jsem se sumírovala, s kterými všemi fakultami spolupracujeme. Určitě velmi hojnou spolupráci máme s Matematicko-fyzikální fakultou, některé ty demografické studijní programy spolupracujeme s Fakultou sociálních věd, s Filozofickou fakultou zase jsou jiné demografické kombinace, Fakulta tělesné výchovy a sportu, tam máme v podstatě hlavně geografie s tělocvikem, učitelská taky velmi oblíbená kombinace, s Pedagogickou fakultou zase máme učitelství geografie s dějepisem. Ale hlavně je dobrý, že ty kombinace biologie, chemie, geografie, geologie v rámci naší fakulty spolupracují ty jednotlivé obory přírodních věd mezi sebou, takže vás budou učit ty nejlepší chemici, ty nejlepší biologové a podobně. Nabízíme taky řadu kurzů celoživotního vzdělávání. Teď poslední dvě informace, stránka Přírodovědecké fakulty, takže na stránce www.natur, jako přírodovědecká.cuny.cz. Na této webové stránce se můžete dozvědět víc. Doporučuji vám záložku Uchazeč, která je tady na obrázku zakroužkovaná v červeném kolečku, a tam, když se podíváte, tak uvidíte všechny náležitosti a všechno, co se týká třeba přijímacího řízení, a hned ve
vedle je záložka studium, kde si můžete nalistovat a podívat se na třeba ty studijní programy a ty studijní plány těch jednotlivých studijních programů, které si můžete zvolit. Tak Přírodovědská fakulta bude organizovat Den otevřených dveří pravděpodobně virtuální formou 15. a 16. ledna. Zřejmě to bude podobný systém, jaký zvolila celá Univerzita Karlova, takže budou zřejmě připravené nějaké streamy informací a podobně. A nejvíc informací naleznete na webových stránkách www.prirodovědcem.cz, kde si taky můžete nalistovat ty jednotlivé čtyři hlavní disciplíny, biologie, chemie, geografie, geologie, ochrana životního prostředí jako pátá mezioborová záležitost a tam si můžete najít víc informací a podrobností. Samozřejmě jsme vám k dispozici i na studijním oddělení. Tady znovu ještě opakuju ty dvě adresy. Jednak adresa Přírodovědecké fakulty, kde najdete i ty kontakty na kolegyně ze studijního oddělení, které jsou připravené vám odpovídat na konkrétní dotazy, třeba toho upuštění od přijímací zkoušky, anebo tedy ta stránka www.prirodovědcem.cz. Já vám děkuji za pozornost. Věřím, že se s řadou z vás uvidíme během příštího akademického roku už snad naživo, protože to je to hlavní, co dělá už ten zmiňovaný genius loci, prostě tu atmosféru na jakékoliv fakultě, na jakékoliv vysoké škole, prostě ten kontakt pedagoga se studenty. Přece jenom je to pro nás pedagogy těžké přednášet a Přírodovědská fakulta to dělá, přednášíme z obyváku, z kuchyní, z ložnic, kde se to dá přenášíme, ale je to složité, když máme povídat do stěny a nevidíme ty nadšené oči, zářící oči těch studentů. Mě osobně jako pedagoga nejvíc baví to, když ty povídám, vykládám nějakou látku a najednou vidím to nadšení, tu jiskru v těch stovkách očí, jak jim došla ta souvislost těch jednotlivých přírodních jevů, že to do sebe všechno hezky zapadá. To je něco, co mi teď v téhle distanční formě chybí, ale věřím, že většina mých kolegů prostě přednášíme, výuka běží distančně a snažíme se nějak měnit rozvrhy a přizpůsobovat tomu, aby jste i všichni současní studenti, věřím, že vy, kteří se k nám zapíšete v roce 2021, to už bude úplně bez problému, ale nepřijdete o ten profil absolventa a o tu důležitou experimentální složku té práce, protože přírodní vědy jsou experimentální a bez toho, že máte přímý kontakt s laboratoří, se to dělá špatně. Ale já věřím, že to všichni společně překonáme, těším se, že se uvidíme a držím palce, ať zvládáte maturitu a i tu střední školu, která v téhle situaci není jednoduchá. Takže držím palce, těším se, že se potkáme v akademickém roce 2021-2022 a přeju všechno dobré. Naschledanou.